Takže vás tady vítám u dalšího dílu na Driver San Francisco. A jelikož u toho prvního dílu, který jsem natočil včera, nevím teda, kdy vydám tohle video, pro vás to je možná předevčírem nebo ještě díl, to fakt netuším, ale u toho videa bylo celkem hodně lajků a komentářů a zhlídnutí a mělo to celkem dobrý ohlasy. Myslím, že naposled, co jsem tam koukal, tak tam bylo asi 110 lajků, což je docela, jakože, podle mě dost dobrý. A kdyby to takhle teda bylo u dalších partů, tak by to bylo opravdu super. A úplně jsem z toho opravdu dostal chuť hned okamžitě natočit další díl. Takže tady ho máte a my hned půjdeme na další úkol, který mi to ukazuje, že je přímo tady. Je to tam psalo, že prostě jete na další úkol, tak já tam okamžitě hned jedu. Našel jsem si tady nějaký Pontiac, který jel okolo mě a vypadá jako, že fakt hodně libově. Kaskadevská aktivita, ok. Jo, počkej, to tímhle se to hraje. Tak fajn. 2000 VP, co by mohlo být VP, jakože úplně waterproof. To, jo, tak jako to je tak jediný, co mě napadá. A to určitě bude něco jiného, nebo to nebude nic. Hrajte v autě, které si pořídíte. Já budu hrát v autě, který jsem si tady shiftnul teďko. Jedna, teď! Jo, takže máme získat 1900 bodů ještě. Ne, počkat. Jo, takhle, projíždět jenom tady těma checkpointama, tak to je docela lehký. Ale zjistil jsem, že tady nemůžete, opravdu to nejde, schodit jakýkoliv chodce. I když do něj nabouráte, tak jakoby on se jenom posune na stranu, takže je naprosto nemožný, aby vy jste tady někoho srazili tím autem, což jako je na jednu stranu dobrý a na druhou špatný. Na jednu stranu je to dobrý v tom, že to může mít nižší rating, protože tady není žádný zabíjení a tak. Že to ten Ubisoft jako může dát třeba jako rating PEGI 3, jakože o 3 let nebo tak. Ale tím bych se už dál nezaobíral. Co jsem ještě to chtěl říct? Jo, že opravdu jak u toho prvního partu bylo hodně těch lajků, tak mě to fakt jakože nakoplo. A možná bych to udělal i tak, že třeba když u toho videa vždycky bude, já nevím, řeknu třeba to video určitou hranici, třeba řekněme tady u toho videa, když bude zase 100 lajků, tak pak natočím další video. Jakoby hned, jak tam bude 100 lajků, tak půjdu natočit další video, nebo když ho budu mít natočený, tak ho uploadnu a zveřejním, a když ho nebudu mít natočený, tak ho v co nejbližší době natočím. Tohle si myslím, jako není to žádný nahánění lajků nebo něco takového, ale myslím si, že je to dobrá věc k tomu, abych zjistil třeba, kdo na ty videa kouká, kdo ne, jako prostě který videa koho baví. A takže asi tak. Teď bude asi nějaká kacenka typu, no jasně, tak to nechám bejt. Baby. To je fakt úplně jiný barvy, jak je to renderovaný ty filmečky, to je fakt divný. No jo, ty vole. Jako celkem dost mě ta hra začala bavit. Vůd? Ty vole. Aha. Jo, jasný. Takže teďko už máme k dispozici kompletní free roaming, ve kterým se můžeme pohybovat kompletně přes celé město, můžeme ho prozkoumávat a tady nahoře máme různý takový ty prostě žlutý aktivity, které můžeme dělat. Sčiftnu do nějakého úplně náhodného auta, jsme, co to bude, jaký DTS-ko, no ne, to je trapný, to nechci. Tady to, ty vole, jo, to chci, jedem, pičo, odtahovka. Fuj, tato muzika se mi nelíbí. DJ Shadow. No, to by mohlo jít. Ale, jak jsem to teda nedořekl. Já jsem to skoro dořekl, ale jako ne úplně. Takže, řekněme, když třeba u tohohle videa bude zase 100 lajků, tak potom natočím další video na tuhle tu hru.
A takhle bych to třeba dělal s každou hrou, protože když třeba tam nebude ten určitě počet léků, tak já uvidím, že vy, jakožto moji diváci, nemáte o tu hru zájem, nechcete se na to koukat, tak samozřejmě potom ani nemá smysl to natáčet, když na to nikdo koukat nebude, že jo. Takže bych to udělal asi takhle. No a to by bylo asi tak zatím všechno k tomu. Doufám, že je to jakože... Ty vůbec nevím, co jsem chtěl říct teďko. Ale ještě byste mi mohli do komentů napsat, jestli chcete, abych jezdil s pohledem takhle za autem, a nebo jestli si mám dát pohled z kokpitu, což, nebo z kokpitu, ty vole, prostě z kabiny, tohle, tomuhle se nedá říkat kokpit. Jakože z kabiny to vypadá takhle. Nevím, jako není to úplně špatný, ale třeba v těch takových dirtech si myslím, že ten pohled z kokpitu promakaný opravdu víc, že tam máte takový větší výhled z toho auta. Takže tady u té hry by mi až tak nevadilo třeba, kdybych měl jezdit s tímhle pohledem za autem, jo. Takže je to opravdu čistě na vás, teďko v tomhle díle to vemu asi takhle normálně za autem. A jestli většina z vás bude chtít, abych jezdil normálně z kokpitu, tak budu jezdit z kokpitu, jo. Tyhle, z kabiny, že jo, jasný. No a teďko už bychom se mohli vrhnout na nějakou další aktivitu. Tady nás zrovna jede nějaký blesk. Tak pojď blesku. Já se tam shiftnu, to je fakt úplně luxusní funkce tohle. Toto je mise města! Zpřístupní Tenrovy mise a také aktivity. No tak jedem! Viděl jste? Jo, shift, aha. Nice driving, Craig. 5 months worth of lessons, you're finally getting the hang of this now. Really? No! We tried the carrot, we diced and sautéed it and fed it to the dog. Now it's time for the stick. Gonna learn to drive if it kills you. But I... Dobrý, takže Krík, nebo jak se jmenuje, dělá autoškolu a my mu to teďko úplně celý posereme, aby tu autoškolu dělal třeba po 59. Jo, Craig, co říkám. Wuhuu! Au! Kurva! Jo, zvedá se tep, to je dobrý. Adrenalin v krvi stoupá. Jo, jak jste mohli vidět, tak už má zaplý titulky, což jste mi psali u minulého dílu ještě do komentů, že abych si zapnul titulky, abyste z toho taky aspoň něco měli. Takže jsem je zapnul. Úplně napřed jsem si myslel, že nejdu zapnout, protože když tady ve hře jsem dal escape, tak to tam v nastavení vůbec nikde nebylo, ty titulky. A musel jsem jít až do hlavního menička a tam potom jsem to konečně našel. Takže si můžete tu hru vychutnat plně v češtině. A řekl bych jako, že ta čeština je celkem i povedená. Jo, to ví, že jo. Juhu. Au. Ty vole, jak to úplně stoupá, ne? 126. Tak ještě víc. Ten se úplně potí, jak kdyby běhal maraton, kámo. Video. Filmové výzvy. Ty vole. Jo, ale jak můžete vidět, tak ty lidi opravdu sejmout nejdou. Ale líbí se mi, jak jsou úplně urvaný ty zrcátka, ne? Jak tam visí jenom na nějakým drátku, nebo co to je, prostě úplně, jak to tam visí jenom. Jo. To je vše úplně v píči z toho. Tak to jdeme tady krásně ještě, ale tady to moc nedriftuje. To je nějaký... Abarth 500? Ty ves Abarth, tento tady kalíme kilečko v protisměru v ulicích San Francisca. Takže to je docela rozumný, no. 100 ty ves 160, cože? To je nějaký hodně nadupaný Abarth, ne? Jako... Aspoň 150 koní pod kapotou určitě. Cože mám dělat teďko vlastně smyky, že jo? Mi to říkalo, myslím, nebo... Jo. Velký smyk, ty vole! Jedem, tady bych dal ještě nějaký jumpy pořádný, bych to rozjel na 150. Tak. Jasný, skok, ještě větší, bum. Dobrý. Už to stoupá. Ty ve tep 170, no tak to je hodně dobrý. Ty piču. Tak ještě tady vidím nějaký mega jump úplně. Pojď. Je to tam. Tak jsme Kriegovi překazili autoškolu. Mise splněna. Dobrý. Teď se můžeme shiftnout zase do nějakého autíčka, který pojede okolo.
Tak si to pěkně zvětšíme, ať máme větší rozhled. A třeba tady. Taxík, proč ne? Jiné ničo. A ještě jak jsem taky v minulém dílu říkal o té mapě, že jsem docela zvědavý, jak bude rozlehlá, že San Francisco normálně je opravdu jakože hodně velký. Tak tady, teda jsem se kouknul, normálně když dáte escape, tak tady je mapa. A myslel jsem si teda, že bude jakože hodně velká, protože mi to tak přišlo aspoň. A jak můžete vidět, tak opravdu zas tak velká není, jo. Jako dá se to, ale čekal jsem, že bude třeba i trošku větší. Tady je opravdu pár ulic. Takže, no, možná to jenom tak vypadá, možná ty ulice jsou velký, jo, ale nevím, možná to bude stačit, že jo. Rozhodně to je určitě, to přijde třeba menší než GTA 4. Ale jenom tak opravdu, abyste viděli, jak vypadá ta mapa. Takhle, když tam přijde ty ulice, tak to vypadá celkem velký, jo. Když je na to zpátky, tak těch tam za stolik není. No dobrý, každopádně jedeme dál. A nahodíme si nějakou další misičku. Hop. Taky se mi líbí, jak je tady hodně takových těch postranních uliček, jo? Jako třeba tady, že si můžete vzít takovýhle zkratky, prostě projezte tady přes kontejnery, všechno to vysypat, jo? A jedete si krásně dál, jo? Teďko tady hodíte kontejner na kolem jdoucí osoby náhodný a jim to vůbec nic neudělá, protože nemůžete přejet, ani kontejnerem to nejde prostě vůbec. Takže asi tak. Fort Crown Victoria, tyhle, to je taky jméno. Toho! Ale hodně luxusní jump, jako to se musí uznat. Tady něco uzamčenýho. Bude na to jít nebo ne? Tenderovo auto? Příběh dokáže odemkněte splněním jedné mise. Jo takhle, takže ono tu tady jsou jakože nějaký podle mě možná hlavní mise a nějaký vedlejší. A tady ta, co je teďko zamčená, tak to bude podle mě jedna z těch hlavních. Protože tam bylo to Tenderovo auto a teďka, jak jsme děsili toho instruktora, tak to byla asi jedna z těch vedlejších, jelikož to prostě je tak. Tyhle, co to je? Taky bouračky to je. Audi? TTRS? Tak to chci? John, I'm just being realistic. You've never raced before. I am, please. I'm nervous enough already. Either we win the cash for your tuition, or we're on an airplane to Nagoya and... Oh, to Nagoya! And jail before we're 40. Jo. OK, první nebo druhý místo, pomůžeme tady tomu rákosníkovi vyhrát závod. Jelikož on nikdy v životě závod nejel, tak se do něj převtělíme a pomůžeme mu, že jo? Protože máme Audi TTRS a my to můžeme vyhrát, já tomu prostě věřím. No jasný, tady si je v obědu krásně, budu hned na prvním místě, ty vole. No, uvidíme, zatím jsem June, počkej, on se jmenuje nějak jakože June. January, February, June, July? Co je to za měsíc? June 3. březen, že jo? Tak ten bude za chvíli až. Už jsme 4. To se mi nelíbí, on nás nechce pustit dopředu tady ten chuj, jo? Ale už je to dobrý. Tak si ho takhle obereme. Ty jak to nabořilo těch hasičů, no ne. Tak. Dobrý. Kolik tu máme checkpointů? Doufám, že hodně, abych měl co nejvíc času je předjet, co nejvíc. Ne! Do prdele! Jste jak malá holka. Taková škoda tý Audinky. Ne. Aspoň, že je to Audinka, ne Bavorák. Mi připomněl ten nový klip od Kontrafaktu. Jebem na to, jak tam rozmlacovali toho Bavoráka. Tak. Doufám, že jste to viděli, jestli jinak se podívejte. Je docela libový. No, ale proč tady hrajou furt takovýhle songy? Já myslel, že tady budou nějaký pořádný námrdový pecky a ono nic? Ty vole! Vůbec tady neskoušej mě obdriftovávat s Nissanem, kámo, nevyplatí se ti to vůbec, jako neskoušej to. A já už to automat docela v píči, už mám jenom tak jednu pětinu zdraví, nebo ty vole poškození, nebo co to je? Asi poškození, co? Tady je klíč! Klíč tam opravno, ale já typuju, že tady to asi nepůjde opravit, co teďko? To nebude jak v Burnout, takže tam jenom tím projedu a ono to... No jasný, to nebude. To jenom projedu a ono to už bude opravený. Dobře, tak se budeme snažit víc, aby jsme tady neudělali hodiny a... abych to úplně totálně zase neposral. Fajn, jedem! Jedem, June. A fakt nějaký pořádný pecičky by to chtělo. Devil in me. To mi nelíbí.
No, aspoň když to nejsou taky pecky, tak to aspoň nebude mít autorský práva. Teda doufám, protože jestli jo, tak to bude hodně blbý, jestli mi tady to zase YouTube blokne kvůli autorským právům. To už jsem říkal v minulém videu a naštěstí mi YouTube nic nebloknul. Takže je to fajné. No, zatím to jde hodně dobře. Máme náskok 170 metrů. Takže to je fajn. Tak. Drift. Já se bojím zase, že ta Audina bude driftovat moc, jakože se bojím správně. A to nikdy nevíte, prostě tady ty auta mají opravdu hodně odlišný jízdní modely, že některý driftuje opravdu strašně, některý zase nedriftuje vůbec. Takže to chce si vždycky opravdu s nějakým autem trošku zajezdit, abyste se s tím tak trošku zžili a věděli, co to umí a co ne. Takže možná by bylo lepší, kdybych já místo ručky používal normálně jenom šipku dolů. Jo, jezdím to na šipkách, jak největší sociál, volant mám rozbitej. Už nějaký tyhle 5 let, no to daleko víc než 5 let, 7 let starý volant tady mám prostě. Který absolutně nefunguje. Možná bych mohl zkusit gamepad, ale na to mi to nikdy nešlo. Nebo spíš s gamepadem se nikdy nehrál, neměl jsem PlayStation ani Xbox, takže... takže asi tak. Hele, tady už máme finish. Tak, to je fajn. BOOM! Super. Audi na to jakž tak přežila. Aspoň že tak, přední sklo v prdeli, ale co se dá dělat, vi? No! NITRO! Máme nitro! Já věděl, že tady bude nitro! Dobře, nevěděl. Ale doufal jsem v to. Ta hra mě začíná čím dál tím víc překvapovat. Tak co, ukaž nitro, ty vole! Hoho! Nějak moc rychle to nabývá, ne? Tom. Jenom zmáčknu a hned je to zase plný. Bum. Dobře, přestaneme si trošku hrát. A teďka už bych šel asi na tu hlavní misi od ten co? Nebo že bych si dal ještě ten blesk? No, každopádně tady to auto se mi nelíbí. To je taky nějaký moc zastaralý. Takže si to tady proletíme hezky, veme si tady to. Ježiš, to je ještě horší. To vůbec. Bus, já chci bus. No jasný, já jedem. Ty vole, drifty s busem. Jo. Jak vypadá kokpit? Ty krávo. Hej, ale to je hodně promakaný. Těch jsou tady úplně všechny i ty tlačítka na odvírání dveří a na topení a na vydávání lístků a tak, ne. To se mi fakt jakože hodně líbí. Tady ještě nějaká modrá vlaječka na závod. Že bych si dal závod busem? A ne, radši ne, kašlu na to. Ale každopádně, co bych chtěl vyzkoušet, je nitro s busem. Tyva, to jsou bomby. Dobře, jsme tady už u té hlavní mise na Tenra. Tak si dáme a pak nevím co, pak to uvidíme pak. Let's grab a cup of coffee. There's something I need to talk to you about. You're not pregnant again, are you? Honestly, this thing I got going on, it makes about as much sense. Zumíte shiftnout? Jo takhle, takže on nám to pořád nevěří, že máme super schopnosti a my mu teďka musíme dokázat, že se umíme shiftovat jak ty největší shifteři. First time it happened. I was like floating above it all. Mm-hmm. Your standard near-death experience, huh? Yeah, right. The next time it happened, I could sort of pick a body, and wham! I'm inside them. Like, it's like I'm driving as usual, but I look in the rearview mirror, and I see this strange chick looking back at me, and I realize I'm in the body of a girl. Whoa. Man, finish your damn donut, then I'm taking you to a shrink. I'm serious. This is real. This is happening to me. Prove it. But if I'm less than 100% convinced, I'm checking you in. Done. Done. Jsem zvědavý, jak mu to dokážu. Oh, man. Protože on z toho auta nezmizí, že on tam furt bude, on se jako rozdvojí podle mě, nebo bude ty ve, nevím. To je vyšší moc nějaká tohle. OK. Šifněte se. Osla? Jakýho osla?
Skočte. Jo, takhle. Aha, tak už vím, jak mu to dokážeme. OK. Ne, já chci tohle. Jako nechci, ale mám si ho vzít. Tak. Uni. Ty taky... Ježišmarja, to není možný. Proč tu musí být zrovna teďko takovýhle provoz? A kerem. Hop. A pojď ty ven. Ne! To je takový čurák, on musí jít zrovna za ním. Kam jede? Jo, tady, dobrý. Tak, teď už to snad vyjde. Pojď. No jo. A je to tam. Super. Zase do Osla, teď už jsem tam teďko byl. Tak proč mě to hodilo zpátky do mýho Dodge, když jsem chtěl do Osla? Vole. Já vlastně nemusím být přímo u ní, já se můžu shiftovat přes celé město. Tak se do něj krásně tady přehodím a jedem. Do policejního auta? Jo, tohle jede, to je dobrý, jak mi to takhle znázorňuje na té mapě. Tak. Ty vole! Namyslel, že už jede tam. Teď už je zase někde v prdeli určitě, no jasný. Já fakt musím používat čipku dolů místo driftu, protože to je nehorázně, jenom když tam ťuknu na ten mezerník a hned se to úplně přetočí. No teďko taky, to se ani nic nemačkal. Mrd. Tak. Ujeď. To se nemůžu šifnout zpátky do mého Dodge? To bylo pro nás sledovat toho, co bylo v tomhle ponty jako přede mnou, ne? To bylo lepší. No, tak oni jsou rychlejší, viď? Oni mají nadupaný nějaký Lamborghini, či co to je. Jo, dobře, není to Lamborghini, ale Lamborghini. Čiže tyhle... Je to prostě Lamborghini. Ne? Tak. Že bych se shiftnul zpátky. Protože jako jen tak snadno jim asi neujedu, podle mě. No jasný, oni jsou mi hned za prdelí furt. Či, ale já mám vlastně nitro a to vy nemáte. Hop. No ne, ne. Tak jenom nahoru a teď oni vůbec neví. Tak. Jasný. Teď zabočím doleva, oni taky nebudou vědět. Dobře, tak budou. Kdybych chtěl zadat do nějaký postranní uličky. Nebo, ne. Radši ne. Vem to tady dolů k nějakému přístavu. Bude to, já tomu věřím. Ne, nepůjde, je tu beton. A beton nikdy nevěstí nic dobrýho. Ty vole, takový kopec. Tu fakt v San Francisco mají takovýhle úplně nehorázný kopce, jo. Hop. Ne! Ne, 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 to ovládání je fakt takový, že se na to musíte zvyknout, no. Nejde to hned na poprvé, když si za to sednete, no. Lol, jak mi přeskočil, debil. Hop. Pomalu. Pozvolna, žádný čachry machry a teď jedem. Dobrý. A ještě. Unik, 9, 8. Dobrý. Tak. Jedna, jo! Super! Na to se musím napít. Napít šťávy, jo, jako abyste si nemysleli, že tady má nějakou voděnku nebo něco. Ale proč zase do Osla, to ti to ještě nestačí. To je negr skurvený. Tak. Hop. Jo. A jak se k němu jakože mám připojit? Aha. Úplně automatic manual flash. Jo, věří mi, no aspoň že tak, ty už jsem si říkal, že tomu nikdy neuvěří. Whoa, there's no part of me that wants to believe what I just saw. Yeah, but you saw it. I'm not losing my mind. It's real. Yeah, it looks that way. Man, so let me get this straight. Would you zap into a fine looking lady? I keep my hands on the wheel. Yeah. Alright, let's get back to work.
To asi ne, ne, on se totiž nevidí jako ta ženská, on se pořád vidí jako, jako tenr. Se mi teda zdá, jakože... Ukáž, jsem myslel, že zvětšil mapa, ne, to se mi fakt jenom zdálo. Tak. No, to by se měli. Jones, byl to Jones, jo. Takže Jones už nám věří. No a teďko, bych se podíval třeba ještě tady na ten závod, nebo si tak trošku projedeme a prohlídeme město. Trošku se ještě zkusím zžít s tím ovládáním toho, těch, prostě celkově těch aut. Ukaž nitro, tak. Jo, docela solidně zrychluje nitro. A teď se nedoplňuje tak rychle, jak je to možný? Jak to, že předtím se doplňuje úplně hned a teďko až takhle úplně pomaličku. Dobrý, jdem. Pojď. 260, no jo. Aspoň si naberu nějaký bodíky. To je taky dobrý, že to opravdu, i když jenom takhle co jezdíte po městě a nic neděláte, tak se vám stejně přičítají body. Za předjetí a za projetí a za přejetí a tak. No a jinak teda bych byl taky rád, kdyby, jestliže se vám tyhle moje videa líbí a tak, tak bych byl rád, kdybyste třeba sdíleli nebo doporučili moje videa nějakým svým známým kámošům nebo tak, aby na ty moje videa koukalo víc lidí, protože čím víc lidí na to bude koukat, čím víc tam bude lajků, komentářů, zhlídnutí, tak tím já budu mít větší chuť do toho natáčení a můžu říct, že teďko, jak jsem začal natáčet toho driver, tak mě to opravdu hodně baví. Takže opravdu sdílejte to na Twitter, Facebook, MySpace, Vibr, Jibr, Fucker, cokoliv prostě. A já budu opravdu jenom rád, když budou přibývat odběratele, zhlídnutí a všechno ostatní. Opravdu, opravdu budu úplně šťastný za to, takže... Takže asi tak, doufám, že mě chápete. Já ty videa dělám pro vás a jsem rád, když můžu pobavit co nejvíc lidí. Pobavit, zabavit, cokoliv. Tak, dobře. Já bych to viděl možná ještě asi tak na jednu misi dneska. Ten, tu hvězdu, to jsem ještě dneska nedával, že ne. Hvězda to bude něco hvězdného, zahrajeme si na Superstar. A jak moc daleko? Jo, dobrý, tady už to máme. OK, a jedem. Darius, we can't leave the cops to this meet. Why not? Jericho's guys will take care of them. Then they'll take care of us too, you dumbass. And if we don't make the meet, Jimmy's gonna kill us. Cože, Jerichovo gang, jo? Já myslím, že tady budou jenom takový misi, jakože my budeme jakožto fízlové chytat zločince. A jak to tak vypadá, tak teďko budeme zdrhat. A musíme se dostat k Jerichovi. No. No, doufám, že nebudu vadit, že budu mít celou dobu fízly v zádech. Protože jim asi tak snadno neujedu. No jasný, už jich tam zase asi tak 10. A máme to ještě 1700 metrů. No, takže to asi není. Zase tak malý tam má pička, jak se zdálo. Na první pohled. Tak. Wow. Jaja. Tyjo, to je i načasový limit. No, ale jak tak koukám, tak časovýho limitu je celkem dost, takže nás nemusí vůbec nepokojovat, jako třeba v Mafii 2 u Jimmyho, nebo u Joevek a tak. Dobrý, to bylo nějaký až moc dobrý. A teď si chci dát mega jump! Tak to, že tam nebyl zpomalený záběr, já to chtěl vidět úplně super slow motionu. Tak. To je fajn. 9. A jsme tady! Ty vole, jsem tady, jako co je? Co máš za problém? Jako... Co? To mi fakt neříkej, že musím zdrhnout. Tak fajn, dobře. Sami jste si o to řekli, no piči! Kurva! Dobrý, si tady ještě s nima oběrem blok. Jak tak koukám, tak ten časový limit asi
bude vadit, protože já jsem si opravdu myslel, že bude stačit, když se dostanu na to místo a ne, že se budu ještě muset zbavovat těch fízlů. Ale každopádně absolutně nechápu, proč musíme pomáhat Jerichovi. Takže to je úplně největší kraten. Uf! Fajn. Tak to snad dáme. Jo, to půjde, minuta 10. No, čekal jsem, že to bude trošku líp. A chci nějakou jinou songu. Jo, ono to nejde, OK. Fakt se mi to nelíbí, tenhle soundtrack. Ne, ne. Moc to nevychytili. Třeba v Need for Speed jsou opravdu libový soundtracky, ale zase ta hra v posledních letech už není zrovna nic moc. Jo! Fajn. Bordel? Bordel. Jerich. No jasně, Jericho, to je ten největší cripple kreten. Úplně boss, nebo já nevím vůbec, jakože... Cože? Alt použijete. Co? Jaký vražení, ty vole? Au. Cože? To trošku nechápu, ne? Vražte do... Tak to do něj můžu vrazit takový bez toho, ne? Nebo jaký je v tom rozdíl? No to mu dá jako větší pecku nebo co? Trošku fakt nechápu. Hop. Takhle ničit Forda, ty vole. Mrt. No fajn. Naučil jsem se vražení. Vraždění. Hop. Dolů, já chci dolů. Já chci dolů, říkám. Jo, teď už to jde, dobrý. Další Ford. Ale, jo. Už se docela orientuju v tom shiftování. Už to docela tak trošku umím používat. Alfa Romeo 159. Nitro. A teďko zkusím vražení. Vraždění. Nebo možná to mě třeba neubere tolik. Fakt nevím. Nevím, v čem je to jiný než normální vražení. Hop. No, dobrý. Necháme už těch kravin. A já bych to viděl na to, že tady ten part už bychom mohli ukončit, protože už to natáčím docela podle mě dost dlouho. Nedokážu typovat kolik, ale myslím, že taková ta půl hodinka už by to zase mohla být. No a všechny důležité informace, co jsem chtěl říct, doufám, že jsem řekl. A to by teda z tohoto dílu bylo všechno. Lajkujte, pište komenty, odbírejte, sdílejte a tak dále. Já se na vás budu těšit teda zase u dalších videí a zatím čus, bambus!